Vítám vás u dalšího krimi příběhu. Dnes se budeme bavit o jednom z nejzvrácenějších sériových vrahů vůbec. Povíme si příběh muže jménem Israel Keys. Ten si po celé Americe na různých místech poschovával sadu nástrojů pro zabíjení, aby, když by dostal chuť někoho zabít, mohl prostě jen zajet pro vybavení, které měl zrovna nejblíž, a pustit se do toho. Mnozí ho přirovnávají k jednomu z nejznámějších sériových vrahů na světě. K monstru jménem Ted Bundy. Izrael navíc uvedl, že právě Ted Bundy byl jeho vzorem. Byl to jeho idol, ke kterému vzhlížel. Izrael se od ostatních sériových vrahů poněkud liší. Sérioví vrazi většinou mývají nějaký určitý postup, který dodržují, vybírají si Určitý typ obětí a zkrátka jednají charakteristickým způsobem. Ale Izrael byl jakoby z jiného těsta. Je velmi zvláštní a určitým způsobem fascinující. Pouze v negativním slova smyslu, samozřejmě. Někteří ho označují za nejchytřejšího sériového vraha vůbec. Minimálně přes 14 let řádil po celých Spojených státech amerických a nikdo neměl ani tušení o tom, že se jeho oběti vůbec staly oběťmi sériového vraha. Nikdy mu nebyla daná nějaká přezdívka a nikdy se po něm vyloženě nepátralo. Myslím to tak, že třeba Edmund Kemper, o kterém jsem též zpracovala příběh, byl hledaný. Nevědělo se, o koho jde, ale vědělo se, že v té dané oblasti řádí nějaký vrah studentek. Někdo, kdo dívky nabere, když chtějí jet stopem, a zabije je. Ale o Izraelovi se nikde nepsalo, nepátralo se po něm. Působil po celých spojených státech a tomu dalo obrovskou výhodu. K odhalení jeho nechutných činů došlo víceméně náhodou. Došlo k tomu potom, co při únosu své poslední oběti porušil svoji nejdůležitější zásadu. A ještě než začneme dnešní vyprávění, tak bych chtěla popřát vše nejlepší k narozeninám hned několika patronům nebo patronkám. Zpětně přeji vše nejlepší Ondřejovi. A v lednu slaví narozeniny Monika, Lukáš a Denisa. Všem vám přeji všechno nejlepší a moc vám děkuji za podporu. Teď už pojďme na příběh. Svoji poslední oběť si Kýs vyhlédl 1. února roku 2012 ve městě Anchorage na Aljašce. Osmnáctiletá Samantha Koenig toho dne pracovala a její pracovní den probíhal tak, jako kdykoliv jindy. Zaměstnaná byla jako baristka v malinké kavárničce s názvem Common Grounds. Šlo víceméně o stánek, ve kterém se dala koupit káva. Přirovnala bych to k našim takovým těm stánkovým trafikám, akorát to nebyla trafika, ale jako by kavárna. Pokud tento příběh sledujete na YouTube tak na vašich obrazovkách můžete vidět přímo ten stánek, ve kterém Samantha pracovala. Z boku na stánku můžete vidět, že měli otevřeno do 8 do večera. A právě to se Samantě stalo osudným. Ale předtím, než si řekneme o tom, co se kolem té 8 hodiny stalo, si řekneme něco málo o samotné Samantě. Samantha Tesla Canning se narodila 30. srpna roku 1993 v Anchorage na Aljašce ve Spojených státech amerických. Docházela na West High School a také na Vale Academy High School. Trošku jsem se divila tomu, proč docházela na dvě různé střední školy. Říkala jsem si, že možná jenom přešla, ale je důležité zmínit, že v Americe na střední ještě nemají zaměření. Většina středních je tam prostě jako u nás gymnázium. Nemyslím to v tom, jak těžká ta škola je, ale v tom, že je to prostě bez zaměření. V popisu školy stojí toto. A vale je alternativní středoškolský program v rámci Anchorage School District, věnovaný dospívajícím, kteří opustili tradičnější školy. Konec citace. V minulosti Samantha pracovala ve fast food řetězci Subway nebo třeba v House of Harley, ale když dostala práci jako baristka, byla neskutečně šťastná, protože potom opravdu dlouho toužila. Milovala zvířata, měla spoustu přátel. Ráda chodila rybařit a kempovat se svým otcem, ráda skládala hudbu, psala poezii a milovala fotografování. V době své smrti měla už devět měsíců přítele jménem Dwayne. Její blízcí uvedli, že s ním Samantha moc ráda hrávala Call of Duty. Byla plná života a neustále se usmívala. Toužila potom pracovat se zvířaty ať už v jezdeckém oboru nebo s divokými zvířaty. Bylo to jedno, věděla, že práce se zvířaty by jí bavila. Dále zvažovala, že se přihlásí k námořnictvu, aby se stala zdravotní sestrou a vybudovala si lukrativní kariéru. Na jedné webové stránce, na kterou přidávají informace příbuzní ze snulých, stojí toto. Samantha měla srdce svého otce od chvíle, kdy se dozvěděl, že přijde na tento svět. Do té doby, než se nadudila Samantha, netušil, že může tak moc milovat jinou lidskou bytost. Vždycky stál po jejím boku. Měla ten nejvtipnější chichot a díky bohu, že si tento smích a úžasnou osobnost zanechala až do dospělosti. Samantha vždycky bude v srdcích těch, kteří ji milovali. Její otec Jim vždycky říkal I love you honey bunny. Konec citace. Tohle je nesmírně dojemné. A teď si představte, že Kýs se její smrti smál a bylo mu to úplně jedno. Jak již bylo řečeno, Samantha měla v době své smrti už devět měsíců přítele jménem Dwayne Tortolány a ten žil s ní a s jejím otcem Jimem. Takže ti všichni tři žili pohromadě. Nikde jsem nenašla žádné informace o Samantiné matce, takže o té vám nic neřeknu. Vůbec netuším, co se stalo, že s nimi nežila a nikde se nedá zjistit, co vlastně se stalo. Ale teď už se vraťme zpět k onomu osudnému, prvnímu únoru roku 2012. Právě ten samantin přítel Dwayne ji měl v ten den vyzvednout po tom, co skončila v práci. Ale když ke stánku dorazil, Samanta tam už nebyla. Přišlo mu, že je stánek zavřený jako obvykle a tak odjel domů. Tedy do domu, ve kterém bydlel společně se Samantou a Jimem, jejím otcem. Dwayne měl v práci končit též v 8, tedy stejně jako Samantha, tudíž pro ně přijel krátce po té 8 hodině, někdy kolem půl deváté. Takže je možné, že se třeba domníval, že Samantha skončila dřív a jelikož on měl přijet až kolem půl deváté, rozhodla se, že odjede dřív um, jako by s někým jiným. Mohla třeba někomu zavolat a ti odveze, nebo něco podobného. Pokoušela jsem se zjistit, jestli zkoušel volat. A v některých zdrojích se udává, že ano, ale že mu to nebrala a proto tedy odjel domů a doufal, že tam Samantha bude. Když se Dwayne dozvěděl, že Samantha ještě domů nedorazila, znejistilo ho to. A stejně tak to znejistilo i Jima. Obají jí proto opakovaně telefonovali a psali SMSky. A o pár hodin později se dočkali odpovědi. Samantha jim napsala zprávu, ve které stálo něco v tom smyslu, že je ze všeho unavená a odjela si oddychnout na dovolenou. Tato zpráva přišla ze Samantina telefonního čísla, ale nepůsobilo to, jako by tu zprávu skutečně napsala ona. Jim i Dwayne se shodli, že je na tom všem něco špatně. Samantha neměla žádné velké problémy a ze všeho nejradši byla doma a trávila čas se svojí rodinou. Přišlo jim prostě divné, že by se jen tak z ničeho nic zbalila a odjela na dovolenou někam pryč a nic jim předem neřekla. Upřímně myslím, že takovou věc by udělal málo kdo. Takže se nedivím, že tato zpráva ty dva vyděsila. Přeci jen ona byla v práci a po práci měl vyzvednout její přítel. Když se tam dostavil, tak tam nebyla. A musela by si domluvit odvoz, protože tam neměla ani své vlastní auto. A pokud by jela například autobusem, tak by to musela plánovat aspoň trochu předem a nevyrazila by mezi 8. a 9. večer. Takže i kdyby se jí nestalo to, co se jí stalo, tak je to velká odchylka od jejího normálního chování a mohlo by to značit nějaké psychické problémy, třeba nějaké zhroucení nebo něco podobného. A i to by bylo velice vážné a bylo by třeba ji co nejdříve najít. Jim a Dwayne se pochopitelně strachovali, takže zavolali na policii a oznámili Samantino zmizení. Dalšího dne policisté kontaktovali majitele toho stánku Common Grounds, ve kterém Samantha pracovala a požadovali přístup k záznamům z bezpečnostních kamer. A ty záznamy odhalily něco strašného. Samantha byla unesena. Na záběrech šlo jasně vidět, že Samantha začala krátce před osmou hodinou stánek už tak nějak zavírat. Uklízela, umývala nádobí, když v tom přesně v 8 hodin přistoupil ke stánku muž, který měl na hlavě kuklu. Už to by Leckoho vyděsilo, ale na Aljašce v únoru není kukla až zas tak neobvyklá. Tou dobou tam bývá většinou velká zima a lidé tak nosí takové ty lyžařské kukly, aby jim bylo teplo. Takže ten člověk si v klidu objednal kafe, donesl si vlastní šálek a požádal o amerikáno. Samantha se k němu otočila zády, aby tu objednávku připravila. V jeden moment se ale otočila zpátky na toho muže, co stál u okýnka a lekla se, protože si všimla, že na něm míří zbraní. V ten moment, kdy se lekla, udělala krok dozadu a dala ruce nad hlavu. Onen muž jí nejspíše řekl, ať ze všeho nejdříve zhasne světla, jelikož přesně to udělala. Poté toho tedy na záběrech není moc vidět, ale dá se tak nějak vyvodit, že si klekla zády k tomu oknu a nějakou dobu tam klečela. Po chvíli vstala a namířila si to k pokladně. Vybrala z ní všechny peníze, které tam byly, otočila se zpět k výdejnímu okénku a podala všechny ty peníze neznámému muži v kukle. No a poté si znovu klekla. Záhy se ten muž naklonil přes to okénko dovnitř a svázal Samantě ruce stahovací páskou. Poté ten muž vyloženě tím oknem vlezl dovnitř stánku a okno za sebou zavřel. Popadl Samantu a se zbraní přiloženou k jejím zádům s ní odešel ven hlavními dveřmi. O nějakou dobu později se ke stánku vrátil a tím o nějakou dobu později myslím krátce po tom, co Samantu unesl. Ještě té noci. Přišel si tam vyzvednout Samantin telefon, který potřeboval na to, aby z něj mohl později poslat SMSku požadující výkupné. I hned poté, co telefon získal, napsal tu SMS zprávu ohledně té dovolené, o které jsme si už řekli. Jen chci doplnit, že tu zprávu napsal víc ro lidem, odepsal prý všem, kteří se snažili se Samantou spojit a mezi nimi byl například i její šéf. Vraťme se však k policejnímu vyšetřování. Potom, co policisté viděli záběry z bezpečnostních kamer ze stánku, pátrali dál a zajímali se o to, jestli tam v okolí někde není ještě nějaká další kamera, která by mohla dění zachytit jakoby z jiného úhlu, nebo ještě lépe zachytit i něco víc. A netrvalo dlouho a vyšetřovatelům se dostali pod ruku další záznamy z bezpečnostních kamer. Šlo o záběry, které zachytil kamera mířící přímo na celý ten stánek a na okolní parkoviště. Na videu bylo jasně vidět, jak Kýs a Samantha odchází ze stánku a nastupují do bílého pickupu. A to pro policisty byla velmi důležitá informace. Odvodili, že by se mělo jednat o bílý Chevrolet vyrobený mezi lety 1999 a 2007. A jak již bylo řečeno, mělo se jednat o pickup. Bohužel tyto informace policistům nijak nepomohly, jelikož jim jejich systém vyhledal tisíce takových vozů. Takový vůz prostě vlastnil příliš mnoho lidí na to, aby mohlo dojít ke zúžení výběru a dopadení pachatele. Proto vyšetřování další tři týdny nikam nepokročilo. Po těch třech týdnech ale nastal zlom. Samantin přítel Dwayne obdržel další textovou zprávu z jejího telefonního čísla přišla přesně 24. února 2012 v 7 hodin a 45 minut večer. Psalo se v ní toto. Kanner Park, Cedule, pod fotkou Alberta, není krásná, nebo to možná znamená jakoby spíše značka parku Conner Park, ale jde o to, že on to napsal opravdu divně. Já si myslím, že šlo o Connors Lake Dog Park a myslím si, že na značku vlastně před touto trasou nebo před tímto parkem to umístil. Protože na té fotce, na kterou se můžete podívat právě teď, můžete vidět, že se na ceduli píše něco jako by Corners a potom tam je pravděpodobně A a K, takže bych řekla, že to bude Lake. Mimochodem, on napsal Purdy, jako p u r t -I, protože je to prostě slangový výraz pro pretty, tedy krásná. No, takže je jasné, že ta zpráva má odkazovat na nějaké konkrétní místo. Connors Park je park, který se nachází přímo ve městě Anchorage. A tak se tam Samantina rodina okamžitě vydala. Zastavili se přímo u cedule, na které byl přilepený plagát s fotkou ztraceného psa jménem Albert. Přímo pod fotkou byl umístěný jakýsi plastový obal, Vypadá to jako takový ten uzavíratelný igelitový zip sáček. A uvnitř sáčku byly nějaké divné papírky. Smandina rodina proto na nic nečekala a na místo byly přivolaní policisté. Vyšetřovatelé sáček otevřeli a odhalili jeho znepokojující obsah. Uvnitř se nacházela fotka samanty. Na fotce hned vedle ní se nacházely lokální noviny s datem 13. února 2012. Samanta na fotce vypadá opravdu zvláštně. Ta fotka je taková rozmazaná a Samanta na ní vypadá tak nějak jakoby zbědovaně. Fotka se dá najít normálně volně na internetu, není nějak extra děsivá, je jakoby fakt hodně rozmazaná, vypadá to jakoby ji někdo vyloženě upravil tak, aby byla rozmazaná, no a všude se ji našla jenom černobílou. Nevím, jestli existuje i její barevná verze, ale v té době nebylo problém vyfotit barevnou fotku. Takže si myslím, že pokud byla černobílá, tak to byl záměr. A o této fotce si ještě později řekneme a potom bude dávat větší smysl to, proč by její kvalita měla být špatná schválně. No a později si řekneme právě i důvod toho, proč vám sem tu fotku nedám. Ale pokud ji chcete vidět, najdete ji úplně všude na internetu. Stačí do vyhledávače zadat Samantha Koenig nebo i Izrael Keys a ta fotka vám okamžitě vyjede. Policisté požádali Jima, aby svoji dceru na této fotografii identifikoval. Uvedl, že nemá pochyb o tom, že je na fotce Samantha, ale přišlo mu divné, že má ve vlasech upletený copánek. Tak prý své vlasy nikdy nenosila. Nikdy si nepletla copánky. Každopádně ta fotografie měla značit a dokazovat to, že byla Samantha toho 13. února ještě v pořádku a naživu. A to bylo důležité proto, protože byl k fotce přiložený i dopis požadující výkupné. Samantin únosce požadoval 30 tisíc dolarů a chtěl, aby byly připsány na Samantin účet. Jež jsme si o tom moc neříkali, ale únosce vzal Samantinu kartu, ale o tom si řekneme později. Teď je prostě jenom důležité vědět, že měl jak ty peníze vybrat. Policistům se mm, toto celé velmi hodilo, protože jim došlo, že pokud kýs o ty peníze opravdu stojí, nebo tedy oni nevěděli, že to byl kýs, tak uh, si je vyberem a budou vědět, kde se v tu chvíli nachází. Oni totiž měli možnost dohodnout se s bankou, u které měla Samantha účet aby je banka okamžitě upozornila. I hned v tu sekundu, kdy někdo strčí samatinu kartu do bankomatu, zadá PIN a bude z něj chtít vybrat peníze. Policisté věděli, že můžou být upozornění během sekundy a měli tak velkou možnost pachatele dopadnout. No a pokud by ho nedopadli, tak každý bankomat má bezpečnostní kameru, takže policisté doufali, že by mohli alespoň zjistit to, jak ten pachatel vypadá. Samantin otec Jim na začátek na účet přidal 5 tisíc dolarů a všichni čekali, co se bude dít. A pár dní na to ze Samantina účtu skutečně někdo vybral peníze. Co se týče Anchorage, tak tam proběhly tři nebo dva výběry na různých místech. Někde se udává, že ty výběry proběhly během několika dní, ale podle toho, co jsem zjistila, tak tomu tak nebylo. S největší pravděpodobností proběhly všechny ty dva nebo tři výběry ve stejný den, a to 1. března 2012. A po každé bylo vybráno 500 dolarů. E, tak byl totiž nastavený limit, takže ten pachatel najednou ani nemohl vybrat víc. Policistům se nepodařilo únosce chytit. Byl prostě příliš rychlý. Policisté vždycky na místo dorazili jenom o pár minut později. No a ze záznamů z kamer z bankomatů v Anchorage též nakonec nic nebylo, protože ten pachatel peníze vybral plně maskovaný. Měl kuklu, sluneční brýle, měl kapuci a pokaždé si vzal také rukavice, aby nezanechal žádné otisky prstů. Vůbec to nevypadalo dobře a vyšetřování opět nikam nepokročilo. K velkému pokroku došlo až 7. března 2012. Toho dne totiž Samantin Unosce znovu vybral peníze. Tentokrát byl ale výběr uskutečněn z bankomatu v úplně jiném státě, a to v Arizoně, ve městě Wilcox. Města Anchorage a Wilcox jsou od sebe vzdálená e, přes 6000 kilometrů. A později se přišlo na to, že si Keith v Anchorage e, chytil letadlo a odletěl do Las Vegas a potom autem nějak dojel do Arizony, do města Wilcox. Ale na to se opravdu přišlo až, když bylo povšem. všem. Vraťme se zpět. Uh, bavili jsme se o tom, že Keys vybíral peníze v Anchorage na Aljašce a potom z ničeho nic policisté zaregistrovali výběr ze samantě na účtu v 6 km vzdáleném uh, městě Wilcox v Arizoně. A lokalita nebyla to jediné, co se lišilo. Tentokrát konečně přinesli nějaké ovoce záznamy z bezpečnostních kamer. Kamera z bankomatu totiž zachytila auto, do kterého muž nastoupil po tom, co vybral peníze. Šlo o bílý Ford Focus. Policisté z města Anchorage na Aljašce kontaktovali své kolegy v Arizoně a dali jim vědět, že je potřeba pátrat po tomto vozidle. Neměli sice poznávací značku, ale sponě něco ale policisté v Arizoně pachatele nechytili. Velmi rychle se totiž přesunul. I hned dalšího dne, tedy 8. března, vybral peníze znovu. Ale tentokrát zase úplně někde jinde. A to v Novém Mexiku ve městě Lordsburg. To je od města Velkáx v Arizoně vzdálené necelých 120 kilometrů. Ještě toho stejného dne u nos se provedl další výběr. Opět v jiném státě. Samantinu kartu tentokrát použil v Texasu ve městě Shepherd. No a v Texasu nějakou dobu pobyl, protože o dva dny později, 10. března, vybral peníze z bankomatu znovu. A tentokrát ve městě Humble, tedy též v Texasu. A když se podíváme na to, jak se dostanete ze města Shepard do města Humble, můžeme si všimnout rovné trasy. Já jsem si myslela, že jde o mezistátní dálnici 69, která se místy prolíná se státní dálnicí 59, ale četla jsem, že mělo jít o silnici I10. Takže opravdu nevím, jak to bylo, ale já se v těchto věcech moc nevyznám. No a v té době, kdy se uskutečnil ten druhý výběr v Texasu, policisté zjistili, že by se měl kýs pohybovat právě po těchto trasách. Bylo jedno, jakým směrem měli jet. Policisté prostě chtěli být připraveni. Podél e, těchto všech dálnic a silnic v obou směrech začali hlídkovat policisté. A to se vyplatilo, protože 13. března 2012 došlo k dopadení muže řídícího hledaný vůz. Došlo k tomu v texaském městě Lufkin a jak můžete vidět na přiloženém obrázku, Kýs se vrátil a jel právě po nejspíše těchto dvou silnicích, o kterých jsme se bavili. Zde v Texasu vybral poprvé, to je město Shepard, ve městě Humble vybral po druhé a potom jel někudy tudy a zde ve městě Lufkin byl zatčen. Toho dne byli ve službě státní policisté Brian Henry a Steven Rayburn. Hlídkovali a projížděli městem, když v tom si před jedním motelem všimli bílého auta Ford Focus. Věděli, že přesně takové auto je potřeba hledat a tak počkali, až k němu dojde jeho majitel. A tak se zanedlouho stalo. Do auta nastoupil muž bílé pleti, který nastartoval a odjel. Policisté ho sledovali, protože museli počkat, až udělá nějaký přestupek, aby ho mohli zastavit a nemuseli čekat dlouho. Zakrátko prý překročil rychlostní limit o 3 míle. No a tak mohli zapnout majáky a Kýs okamžitě zastavil na kraji vozovky. Policisté vystoupili z auta a namířili si to k podezřelému vozidlu. Uvnitř seděl úplně obyčejný muž, kterým ukázal své aljašské doklady. V tu chvíli Ti dva policisté věděli, že se jim povedlo chytit člověka, kterého hledali jejich kolegové z Aljašky. Z dokladů, které policistům předložil, se zjistilo, že jde o 34-letého Izraele Kýs. Kýs byl zatčen a jeho vůz prohledán. Našla se v něm zbraň ráže 22, role peněz, kus šedého trička vystřižený tak, aby se to dalo použít jako maska, jako kukla, Dále měl u sebe mapu, na které byly zvýrazněny trasy přes Kalifornii, Arizonu a Nové Mexiko a kýs v autě vezl i Samantinu platební kartu a telefon. A z toho byla vyjmutá baterie. Když se zpráva o kýsově zatčení dostala k policistům v Anchorage, tak se tam započalo vyšetřování a všichni se snažili zjistit, kdo ten Izrael vlastně je. Projeli jeho trestní rejstřík a zjistili, že se v minulosti nedopustil žádného závažného trestného činu. Jeho nejhorší záznam se týkal řízení pod vlivem. Následně policisté zjistili, kde ký bydlí a když přijeli k jeho domu, uviděli před ním stát bílý pickup značky Chevrolet. Byl to pickup nápadně podobný tomu, který zabrali bezpečnostní kamery mířící na stánek Common Grounds. Asi si na to pamatujete, mluvili jsme o tom, že si policisté obstarali ještě další záznamy z bezpečnostních kamer, které mířily na ten stánek i na parkoviště a na videu šlo vidět, jak ten unosce se samantou prchá a nastupují do bílého pick značky Chevrolet. Mezitím, mezitím vším se policisté v Texasu snažili ký se rozmluvit. Snažili se z něj dostat nějaké informace o tom, kde by mohla Samanta být. Všichni totiž doufali, že by stále mohla být naživu a že jí kýs někde vězní. Uběhly dva týdny a kýs policistům v Texasu stále neřekl ani slovo. Byl proto vydán zpět na Aljašku do města Anchorage. No a tam se konečně rozmluvil. Ale předtím, než si odtajníme, co přesně se Samantě stalo a co přesně Kýs dělal a koho zabil, pojďme si říct něco o jeho minulosti. O tom, jak vyrůstal a jaký měl život. Izrael Kies se narodil 7. ledna 1978 v Richmondu v Utahu ve Spojených státech amerických. Jeho rodiči byli Heidi a John Jeffrey Kies a celkem spolu měli 10 dětí a Izrael byl druhým nejstarším. Rodina byla silně věřící a patřila k církvi Ježíše Krista svatých posledních dnů. Členové církve jsou stále známí pod nesprávným označením mormoni. Pokud si pamatujete, tak o této církvi jsme se hodně bavili v krymy příběhu o Lori Velou a Čedovi Daybel. Kýsovi rodiče nedůvěřovali vládě. Patřili mezi takové ty, nechci říct konspirátory, ale asi by se to tak dalo nazvat. Chtěli žít uh, jakoby oddělení od společnosti, nechtěli své děti dávat do školy, takže všechny děti byly vzdělávané doma. A když bylo Kýsovi pět let, tak se rodina od církve Ježíše Krista svatých posledních dnů distancovala a přestěhovali se do státu Washington do města Colville. Tam žili uprostřed lesů, úplně mimo civilizaci. Na velkém kopci, v takové chatce o jedné místnosti bez elektřiny a bez tekoucí vody. V Colville rodina pravidelně docházela do dvou různých kostelů, a oba patřili k církvím, které věřily v nadřazenost bílé rasy. Takže to nebylo dobré. Kýs tu komunitu, ke které rodina patřila, později popsal jako amišskou a přirovnal to k milicím. Milice je označení pro policejní složky nebo prostě pro nějaké ozbrojené složky. To slovo jakoby nemá jednoznačný význam, ale asi chápete, co tím myslím. No a k této komunitě patřila i rodina muže jménem Chevy O'Brien Kihou. Rodina tohoto muže a rodina Kees byly dobrými přáteli. A je zajímavé, že Chevy byl odsouzen za trojnásobnou vraždu v roce 1996. Na začátku 90. let se rodina znovu přestěhovala, tentokrát do Oregonu, do města Mobin. Krátce na to se stěhovali znovu a usadili se blízko amišské komunity ve státě Maine. A právě v těchto letech, když už byl Keith Teenager, se často vloupával do domů sousedů v té jeho komunitě a kradl jim zbraně, aby mohl chodit lovit zvěř. Řekl, že šel po všem, čemu tlouklo srdce. Kýz byl krutý a týral zvířata. Takové chování dětí bývá často spojováno s psychopatií. Později, když byl Kýz ve vazbě, k tomu jsme se vlastně už dostali, řekl toto. Od svých 14 let jsem věděl, že byly věci, které jsem považoval za normální a které pro mě byly v pořádku, ale nikdo jiný si o nich nemyslel, že byly normální a byly v pořádku. Konec citace. John Smith, policista, který později se vyslýchal, uvedl, že mu Kýs jednou povídal o tom, jak zabil Jelena. Měl mu říct, že ten výstřel nestačil a Jelena nezabil. A Kýs z toho Jelena rovnou začal kuchat místo toho aby ho znovu střelil a zabil. No a právě v této době, když byl Kýs ještě teenager, tak rebeloval, i co se jeho víry týkalo. Vzdal se křesťanské víry a začal se zajímat o satanismus. Dospělo to do bodu, kdy svému otci vložně řekl, že již nezdílí jeho víru a jeho otec s ním předušil veškeré vazby. Kýs však zůstal i nadále blízký své matce. Mezi lety 1998 a 2001 působil v armádě Spojených států amerických. Nastoupil tam tuším v červnu roku 1998. Působil ve Fort Lewis, Fort Hood a v Egyptě. A když působil ve Fort Lewis, potkal ženu, která mu porodila dítě. Později se nechal slyšet, že šel do armády proto, protože se chtěl naučit techniky přežití a chtěl je používat. Bavilo ho pohybovat se na tenké hranici mezi životem a smrtí. Chtěl si dokázat, že dokáže přežít a že je lepší než ostatní. Takže, jak bylo řečeno, během toho působení v armádě, když bydlel ve Washingtonu, poznal tu svoji přítelkyni, se kterou měl dceru. V roce 2001 odešel od armády a po dobu následujících šesti let žil s tou svojí přítelkyní v Maká rezervaci. V Maká rezervaci žijí původní obyvatelé amerického kontinentu. Nesprávně bývají označovaní jako indiáni. No a v této konkrétní rezervaci pochopitelně žije přímo kmen Maká. Proto se tak ta rezervace jmenuje. Cera se páru narodila někdy kolem roku 2001, ale není jasné, kdy přesně. Krátce potom, co kis přestal působit v armádě, dostal práci v Olympijském národním parku na Olympijském poloostrově ve Washingtonu. Díky tomu se naučil spoustu důležitých informací o řekách, o jezerech, o přírodě a o těžko přístupných místech. A to všechno mu později velmi pomohlo v plánování jeho vražedných postupů. V přírodě, uprostřed ničeho, se cítil jako doma a své znalosti ohledně řek a jezer využil při zbavování se těl. To totiž bylo něco, co dělal opravdu často, že těla házel do řek a hlavně do hlubokých jezer. Nedělal to tak ale vždycky, ale k tomu všemu se dostaneme později. No a po těch šesti letech soužití se vztah mezi Kýsem a matkou jeho dcery rozpadl a krátce na to si našel někoho jiného. No a s touto ženou, s tou novou, se v roce 2007 odstěhoval do města Anchorage na Aljašce, kde společně vychovávali jeho dceru až do doby jeho zatčení. Ještě když byl v armádě, tedy mezi těmi lety 1998 a 2001, hodně pil. Určitě pil hodně i potom, ale nějaký jeho známý vypověděl, že Kýs e, během těchto let o víkendech dokázal vypít hned několik lahví jeho nejoblíbenějšího bourbonu Wild Turkey. A právě během tohoto období se dopustil toho e, řízení pod vlivem. V roce 2007 založil svůj vlastní podnik na Aljašce. Působil ve stavebnictví a jeho firma se jmenovala Keys Construction. Působil v ní jako údržbář, dodavatel a stavební dělník. Od roku 2007 až do doby jeho zatčení v roce 2012 toho všichni v Anchorage měli za vzorného občana a za milujícího otce. Takže všechny naprosto šokovala všechna ta odhalení, ke kterým v roce 2012 došlo. Pojďme si o tom teď říct. Vraťme se k tomu, co Kýs vypověděl. Jak již bylo řečeno, v Texasu nechtěl mluvit a rozpovídal se až na Aljašce. Řekl policistům, že jim řekne všechno, co chtějí vědět, ale pod jednou podmínkou. Nezačne prý, dokud mu nedonesou pár věcí. Požádal o kávu Americano ze Starbucks, o tyčinku Snickers a o doutník. A mimochodem ta tyčinka Snickers nebyla klasická Snickerska, ale taková ta s příchutí nebo chutnala prostě po arašidovém másle. Fotku budete mít na obrazovce. No a ten doutník, o který požádal, tak to měl být nějaký speciální, dražší doutník. A ještě jsem si vzpomněla, že požádal i o bagel. No, Kiss o to všechno požádal, protože chtěl kontrolu. Chtěli mít pocit nadřazenosti nad policisty. Řekl jim, že po nich chce tyhle věci a oni mu je museli sehnat, pokud z něj chtěli ty informace dostat. Takže mu pochopitelně všechny tyhle věci donesli. A policisty pochopitelně zajímalo, co se stalo Samantě Kénik. A je opravdu hnus, vložně hnus, že si Kýs řekl o kafe Amerikáno, protože pokud si pamatujete, tak to je přesně to kafe, které si objednal od Samanty. Takže on si hezky pil tady tuhle kávu během toho, co s ledovým klidem mluvil o všech těch hrozných věcech, které jí provedl. A chvíle mi se i smál. A jeho povídání mu přišlo vtipné. Vypověděl, že 1. února 2012 vyrazil z domu krátce po 19. hodině. Odjel ve svém bílém pick značky Chevrolet a jel do obchodu Home Depot na Tudor Road. To je místo vzdálené asi 15 minut od jeho domu. Tuto stejnou trasu už projel několikrát předtím v úplně stejnou dobu a dělal to proto, aby se dozvěděl blížší informace o chodu stánku s kávou s názvem Common Grounds. Po několika večerech pozorování se Kýs rozhodl zaútočit. Byl to perfektní den, protože přestože stánek stál u vysoce frekventované hlavní silnice, tak byl toho dne krytý 1,5 metrovými závějemi čerstvě napadeného sněhu. Byly to, předpokládám, závěje, které byly jakoby nahrnuty na tu stranu. No a byla velmi chladná a temná noc. Kis vyčkal až do zavíračky, protože věděl, že v tu dobu tam už jen tak někdo nepřijde. Ze svého auta prý vystoupil opravdu jenom nějakých pět minut před osmou. Mimochodem zaparkoval na parkovišti před obchodem Home Depot. Z auta si vzal svůj hrnek na kávu, pár plastových stahovacích pásků, čelovku a revolver Taurus ráže 22. Do ucha si nezapomněl vložit malý policejní skener. Pomocí takového skeneru může člověk poslouchat policejní hlášení. Zprvu Kis netušil, kdo uvnitř stánku zrovna je, ale doufal, že tam bude pracovat mladá žena, protože většina takových stánků zaměstnávala dospívající dívky. Ty tam bohužel pracovali sami. KIS si stihl všimnout, že kdokoliv, kdo pracuje ve stánku Common Grounds, nejspíše nevlastní auto, nebo s ním aspoň toho dne nepřijel, protože poblíž nebylo zaparkované žádné auto. Přistoupil ke stánku, k velkému otevřenému oknu, ve kterém nebyla žádná mřížka nebo ani takovéto plexisklo s malou škvírou dole. Postavil do něj svoji prázdnou termosku a objednal si amerikáno. A konečně mohl zblízka vidět, kdo tam pracuje. Byla to mladá Samantha Kénik. No a všichni víme, co se potom uvnitř stánku událo. Už jsme se o tom řekli. Co jsme si ale neřekli je to, že v tom byl trochu háček. Kousek od stánku totiž někdo seděl v autě. Měl zapnutý motor na volnoběh a rozsvícená světla. A Kýsovi se zdálo, že se řidič vozidla dívá přímo jejich směrem. Musel si proto dávat velký pozor. Řekl Samantě, ať zhasne světla a otočí cedulku s nápisem otevřeno na druhou stranu s nápisem zavřeno. Chvíli na to to auto odjelo a poblíž už nebyl nikdo, kdo by mohl Samantě pomoci. V tu chvíli Kýs věděl, že je čas Samantu přemístit. Jak jsme si řekli, předtím ji svázal ruce a Kýs doplnil, že ve stánku popadl i nějaké obrousky a nadspal je Samantě do pusy, aby nemohla křičet. Zeptal se jí, kde má auto a ona mu řekla, že tam žádné nemá, ale že pro ní má přijet její otec za půl hodiny. Potom se rychle opravila, že tam bude každou chvilku. Kiz z toho byl zmatený a nevěděl, čemu má věřit. Proto se snažil odtud dostat co nejrychleji. Nevím, proč řekla, že pro ní měl přijet otec, když to měl být její přítel, ale údajně to takto řekla. Když Kýs Samantu vedl do svého auta, uviděl na zemi ležet úplně nový foták Canon. Předpokládal, že je jeho hodnota kolem 300 dolarů. Nechtěl ho tam nechat a tak se pro něj ohl a toho Samantha chtěla využít. Vymanila se mu a začala utíkat. Kýs se za ní okamžitě rozběhl a podařilo se mu ji zhodit na zem. Jednou rukou ji držel a druhou na ní mířil zbraní a řekl jí, ať spolupracuje nebo ji zastřelí. Upozornil ji na to, že je jeho zbraň velmi tichá, takže by pro něj nebylo problém ji zabít přímo na místě. Přešli přes Tudor Road až k parkovišti mezi restauracemi IHOP a Dairy Queen, na kterém Keys parkoval. Šlo o parkoviště patřící k obchodu Home Depot. Keys policistům při výslechu řekl, že u auta zaparkovaného před jeho autem se zdržovalo pár lidí. A on tak musel spoléhat na to, že je Samantha ochromená strachem a nepokusí se znovu uniknout. Policisté později uvedli, že Samantin první pokus o útěk nakonec bohužel Kýsov jaksi nahrál, protože potom se ho bála ještě víc. A tak ty lidi na tom parkovišti neupozornila. Kýs při výslechu policistům vysvětlil, že si na únos svůj vůz pečlivě nachystal. Tím, že z korby auta odmontoval bedny s nářadím a také odstranil poznávací značky. Kýs poté v autě Samantu ještě více svázal. Svázal jí i nohy, do té doby měla svázané pouze ruce. A prý řekl, aby po té cestě do auta hrála opilou, aby se o něj jakoby opírala, aby nebylo poznat, že ji drží. Kýs chvilku jezdil městem, křížem, krážem a vysvětloval Samantě, že ji unesl kvůli penězům. Samanta mu říkala, že její rodina nemá moc peněz a chtěla, aby ji pustil. Oni ale vysvětlil, že její rodina může peníze sehnat tak, že vyhlásí nějakou dobročinnou sbírku. No a tak se Kýsovi postupně povedlo přesvědčit Samantu, aby s ním spolupracovala. Po pár minutách jízdy Kýs zastavil na červené a na straně, kde seděla Samanta, zastavilo policejní auto, ve kterém seděli dva policisté. S tím Kýs nepočítal. Mimochodem, než se pustíme do vyprávění o této situaci, tak chci jenom říct, že netuším, jak to, že si policisté nevšimli, že mu chybí poznávací značky. Opravdu nevím, jak to, že si toho nevšimli. No, on uvedl, že se rozhodl někoho unést právě toho večera kvůli tomu, že se ve městě pořádal velký festival a jelikož poslouchal policejní hlášení, Věděl, že většina policistů byla povolaná právě do míst toho festivalu, aby tam dohlídli na pořádek. Mimochodem, když jsme u toho tak kýs věděl, že chce toho večera unést někoho ze stánku s kávou a že chce ten stánek i vyloupit, ale když toho dne vyjel, neměl žádný ten stánek ještě vybraný. A nikdy předtím se tu neviděl. Ten stánek si vybral prostě jenom proto, protože se tam zavíralo později než všude jinde a také kvůli jeho umístění. No, takže Samantha se rozhodla nejednat a tak si policisté nevšimli ničeho podezřelého. A tak Kis pokračoval v cestě. A někdy během tady toho ježdění po městě si Kis uvědomil, že u sebe Samantha nemá telefon a ten byl potřeba proto, aby z něj později mohl napsat o to výkupné. To už jsme si řekli. No takže se vrátil zpátky do Common Grounds, vzal odtud Samantin telefon a Samantha mezi tím byla v jeho autě sama svázaná. Hned potom, co Kiz získal Samantin telefon, obepsal ty známé, jak jsme si již řekli, a vyněl z telefonu baterii. Poté chtěl Samantu dostat k sobě domů, ale potřeboval vyčkat, až bude ten správný čas na to ji převést z auta do kůlny na zahradě musel přemýšlet nad tím, jak bude jednat dál. Věděl, že jeho desetiletá dcera už nejspíše spí, ale jeho přítelkyně Kimberly ráda ponocovala. Jenom aby nám byla jasná ta časová osa. Kýs ty SMSky ze Samanti telefonu poslal někdy před 11. hodinou. No a na svoji příjezdovou cestu zajel někdy kolem půlnoci. Byla to mrazivá noc, ale venku stále byli lidé a sousedé venčili psy. Kýs proto musel ještě nějakou dobu počkat. Blížili se dvě hodiny ráno, když se konečně odvážil Samantu přemístit ze svého vozu do kůlny na svém pozemku. Opakovaně ji ujišťoval, že pokud bude spolupracovat a pokud mu její rodina pošle peníze, brzy ji pustí a vše bude v pořádku. A Samanta mu to věřila, ale neustále se snažila ho přemluvit a ti pustí. V kůlně Kýs Samantu požádal o její debetní kartu. Ona mu řekla, že ji u sebe nemá a že svůj účet i kartu sdílí se svým přítelem. Kýs chtěl vědět, kde ta karta je. A tak mu Samantha řekla, že se nachází v autě, které též sdílí se svým přítelem. Musela mu dát adresu domu, ve kterém bydlela společně se svým přítelem a otcem a musela mu říct také pin k té kartě. Doufala, že když Kýs dostane to, co chce, nechá ji naživu. On poté pustil rádio, zapnul na něm nějaký heavy metal a zapnul to tak nahlas, aby to přehlušilo jakýkoliv hluk nebo křik. Vzal kýbl, otočil ho vzhůru nohama a Samantu na něj posadil. Poté vzal kus provazu a ovázal ho Samantě kolem krku a oba jeho konce připevnil ke zdem. Její ruce potom přesunul dopředu tak, aby byly přední, aby se cítila trochu líp. A řekl jí, aby se uklidnila. Potom zavřel dveře kůlny a odebral se ke svému autu. Ano, je to tak. Rozhodl se, že pojede k Samantě domů a ukradne tam debetní kartu z auta, které sdílela se svým přítelem. Během toho, co se Keith do toho auta vloupal, ho konfrontoval Samantin přítel Dwayne. Dwayne na Keys se zakřičel, co tam dělá a rychle utíkal dovnitř domu pro pomoc. Když se ale vrátil zpět k autu, Kýs už tam nebyl. On stihl debetní kartu ukrást, nastoupit do svého auta a odjet. Je úplně neuvěřitelné, jak troufalý Kýs byl a je smutné, že se za tu noc naskytlo tolik příležitostí k jeho odhalení a dopadení, ale ani jednou to nevyšlo. Po cestě zpět domů se Keys zastavil u bankomatu, aby otestoval PIN, který mu Samantha sdělila. Když zjistil, že funguje, tak se vrátil do kůlny. Tam se ho Samantha začala vyptávat na to, jak probíhá jeho vyjednávání ohledně výkupného. Oni ujišťoval, že vše probíhá podle plánu. Zaplí tam topení a dal jí pár cigaret. Potom šel k sobě domů, aby se ujistil, že jeho přítelkyně a dcera spí. Nalil si víno a chvíli relaxoval. Následně do skleničky nalil vodu a odnesl ji Samantě do kůlny, Ona se ho znovu vyptávala na to, jak probíhá jeho jednání o výkupném a chtěla vidět, jestli už ký mluvil s jejím otcem. On jí řekl, že ano, a že její rodina už plánuje sbírku a všechno bude v pořádku a bude ji moci pustit. Potom uvolnil provazy, které byly připevněny kezdem kůlny, a které měla ovázané kolem krku, a přeříznul také pásky, kterými měla spoutané ruce. Řekl jí, ať se uvolní, že všechno bude v pořádku. Když viděl, že se Samanta trošičku uvolnila, tak ji rychle agresivně popadl a začal ji znovu svazovat. A tentokrát mnohem pevněji než předtím. Samantě během toho došlo, že ji Kýs ve všem lhal. Do té chvíle věřila, že ji pustí, ale jakmile ji začal znovu spoutávat, došlo jí, že všechno bude jinak. Kýs uvedl, že tohle uh, udělal prostě v podstatě pro zábavu chtěl vidět ten moment, kdy Samantě dojde, že ji zabije. On později policistům řekl, že když ji po druhé uvazoval, díval se do jejího obličeje a bylo na ní vidět, že rezignovala, že to vzdala. Prý v tu chvíli moc dobře věděla, co ji čeká. Někde se udává, že Kýs potom na chvíli odskočil znovu zkontrolovat manželku a dceru a když viděl, že stále spí, vrátil se do kulny a tam Samantu znásilnil. Potom se připravoval na to, že ji zabije. Když se nasazoval rukavice, tak se ho prý Samanta zeptala, jestli ji zabije. A on jí odpověděl, že ano. Snažila se mu to vymluvit, snažila se ho přemluvit ať ti nechá být. Ale on jí řekl, že to prostě musí udělat. A tak ji potom několikrát bodl nožem do zad a potom ji uškrtil. Kýs při výslechu uvedl, že na něj Samanta udělala dojem svojí statečností. Poté vzal plachtu, zabalil do ní samantino tělo a ukryl jej do krabice v zadní části kůlny. Následně kýs v kůlně zhasl a vypnul topení. Odebral se domů, dal si sprchu, převlékl se do čistého oblečení a šel vzbudit svoji dceru a řekl jí, ať se začne chystat. Zbalil věci jak jí, tak i sobě, nachystal jí snídani a přesně v pět hodin ráno jim zavolal odvoz na letiště. Museli totiž včas chytnout letadlo do Houstonu v Texasu. Tam tedy odletěli 2. února a zpáteční letenku koupil až na 17. února. Když onoho 2. druhý přiletěl do Houstonu, půjčil si tam auto, které si též vypůjčil až do 17. A s tímto autem najel celkem bezmála 4600 kilometrů. Ještě druhého druhý dojel do Louisiany do města Lafayette a zarezervoval si tam hotel America's Best Value Inn a byl v něm až do 5. února. Jen připomínám, že celý tento výlet absolvoval společně se svojí dcerou. 5. se znovu vydali na cestu a přijeli do New Orleans, kde se ubytovali na jednu noc. Hned 6. totiž on i jeho dcera nastoupili na výletní loď a následující čtyři dny strávili na krásné plavbě v Karibském moři. Plavba tedy končila 11. února. Připomínám, že letenku naspět do Anchorage měl Kýs objednanou na 17. února. A mezi tím 11. a 17. únorem se udály některé zajímavé věci, o kterých si řekneme později. Takže Kýs u sebe na zahradě Zabil osmnáctiletou dívku a potom e, hned potom šel domů, vzbudil svoji desetiletou dceru, zbalil jim věci a odjeli spolu na dovolenou jako nic. A jeho přítelkyně Kimberly zůstala samotná se samantiným tělem kousek od domu. A neměla o tom ani tušení. Všude se píše, že Kimberly do té kulny nechodila, měla tam od kýse zákaz. Byl to jeho takový man cave a nesměla tam ani jeho dcera. Upřímně mě to dost zaráží, já chápu, že mohl mít nějaké své útočiště, spousta chlapů chodí třeba do garáže nebo mají nějakou svoji dílnu a to je v pohodě. Ale jejich manželky tam většinou můžou chodit. Většinou tam sice nemůžou poklízet, ale můžou tam chodit. Je prostě divné, že Kýs do té kulny nikdy nikoho nepouštěl. To je prostě Jasné, že tam skrývá něco divného. Jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj. Po návratu z toho výletu, na kterém byl se svojí dcerou kýs, musel zbavit samantina těla. Zjistil však, že během toho, co byl pryč, její ostatky zmrzly. To pro něj byl docela problém, protože ještě předtím, než se těla zbavil, potřeboval samantu vyfotit a fotku poté poslat její rodině a požadovat po nich výkupné. Jak jsme si řekli, Kýs poslal tu sms s těmi jakoby instrukcemi a samantina rodina poté v parku na ceduli pod fotkou psa našla plastový sáček, ve kterém byla fotka Samanty. Fotka byla rozmazaná a byly na ní vyfocené i noviny s datem 13. února. Toto mělo dosvědčovat, že je Samanta naživu a mělo to její rodinu přimět poslat únosci požadované výkupné. Takže teď už vám můžu říct ten důvod, proč jsem sem tu fotku nevložila. I když není nějak extra děsivá, Samantha je na ní už mrtvá. Když byla ta fotka vyfocená, byla mrtvá už dva týdny. Přes dva týdny. A Keys měl velké potíže s tím, že Samantha zmrzla. I když nevím, jestli mu to spíše nepomohlo. Každopádně nevypadala dostatečně živá, tak to nazval on. A tak vzal make-up své přítelkyně a Samantu jim namaloval potom jí ve vlasech upletl copánek a dokonce jí přišel oční víčka tak, aby zůstala otevřená a on tak mohl tu fotku vyfotit. Tato fotka se k její rodině dostala toho 24. února. Můžeme jen doufat, že Kýs potom ten make-up nevzal, i když myslím, že to bylo víc věcí, že to je jakoby make-up jako obecně, tak doufejme, že to potom nevzal a nevrátil to té přítelkyni zpět, aby to potom mohla znovu používat. Mám ale takový pocit, že to je přesně to, co se stalo. Protože jinak by se Kimberly mohla zajímat o to, kde ty její věci jsou. Ten člověk prostě neměl žádné svědomí. Žádné svědomí. Když měl tu fotku vyfocenou, tak šel a zbavil se jejího těla. Udělal to tak, že ho rozřezal na kousky motorovou pilou a vyrazil na jezero Matanuska. Jezero bylo zamrzlé a tak musel trochu improvizovat. Všiml si, že je tam pár lidí, kteří tam rybaří. Prostě si udělali díru do ledu a chytali ryby. No a přesně to stejné udělal i Kýs. Našel si místo dál od všech ostatních, vysekal díru do ledu a začal rybařit. Mezi vrháním sítě však nepozorovaně pod led strkal kousky Samantina těla. Když o tom s policisty mluvil, nezapomněl se jim pochlubit, že u toho opravdu ulovil rybu. Tu potom donesl domů, uvařil ji a společně se svojí přítelkyní a dcerou rybu snědli. Když Kýs o tomhle všem vyšetřovatelům říkal, byl neskutečně chladný. Smál se tomu a užíval si pozornosti, které se mu dostávalo. Přesné místo, na kterém se zbavil samantěných ostatků, policistům ukázal pomocí map Google. Samantěny ostatky byly z jezera vyloveny v dubnu 2012. Chci jen dodat, že po těchto událostech byla do všech podobných stánků nainstalovaná poplašná tlačítka, která mohla být v nebezpečí použita pro upozornění bezpečnostních složek. Mluvil o tom, jako by popisoval počasí. A policisté se za chvilku začali říkat, že je to celé nějaké divné. A pojali podezření, že Samantha nebyla kýsovou jedinou obětí. Mluvil o tom, jako by to byla nějaká rutina, jako by to udělal už spoustu krát. Začali se s ním proto bavit tak, aby zjistili víc. V jednu chvíli jim řekl, že ho nikdo nezná, že kdyby se zeptali sousedů, rodiny a známých, jaký je člověk, tak by popsali někoho úplně jiného. A přesně tak to bylo. Lidé ho popisovali jako vzorného občana a vzorného otce. Jeden z jeho spolupracovníků později uvedl, že nedokáže uvěřit tomu, že Kýs žil takový dvojí život. Uvedl, když přišel do práce, nedokázal přestat mluvit o své dceři. Pořád si jí chlubil. Byl to oddaný, milující otec. Konec citace. Na veřejnosti se prý ukázkově také ke své přítelkyni, která se živila jako zdravotní sestra. Celá rodina byla respektovaná a nikdo netušil, jak děsivé tajemství kis skrýval. Při výslechu Kýz řekl, že je dvě osoby v jedné, že má v sobě dvě osoby. Policista, který ho vyslýchal, toho rychle využil a zeptal se kýse, jak dlouho už se chová jako dvě různé osoby. Jak dlouho má tyto dvě své stránky. A Kis se zasmál a odpověděl, že to taky je velmi dlouho, prý aspoň 14 let. Záznam toho, jak to řekl, bude na mém Patreonu. No a tímto policistům jasně potvrdil, že vraždil už dlouhý 14 let. Policisté věděli, že z něj musí dostat víc informací, a Kýs se rozmluvil. A nejen to, on se vyloženě chlubil tím, jak zabíjel, ale vždycky popisoval jenom nechutné detaily vražd. Popisoval hlavně způsoby, kterými to prováděl, a nezmiňoval se o tom, kdy to udělal, kde to udělal, ani komu to udělal. A policisté si začali říkat, jestli o tom všem s náhodou nelže. Ano, přiznal se k vraždě Samanty Kénik, ale o ostatních obětech mohl lhát. Proto po něm chtěli nějaký důkaz. Nějaké blížší informace, aby se mohli ujistit, že jim nelže. On nakonec souhlasil s tím, že jim poví o dalších svých dvou obětech. Ale opět přišel s podmínkami. Řekl policistům, že jim ty informace sdělí jenom pokud se to nikdy nedostane ven, a chtěl, aby mu slíbili, že se o něm nedozví média. Požadoval, aby jeho jméno nikdy nebylo zveřejněno. Uvedl, že nechce, aby se o jeho činech dozvěděla jeho rodina, obzvláště jeho dcera. Řekl, že nechce, aby se z toho stala nějaká True Crime sračka. Což se nakonec očividně nepovedlo, ale sračka to není. No a hlavně požadoval, aby byla i hned naplánovaná jeho poprava. Chtěl, aby mu policisté i hned stanovili datum. Ale to pochopitelně nešlo. On si myslel, že to půjde, že mu může být i hned udělen trest smrti, když se přizná bez jakéhokoliv dalšího důkazu. Ale ten proces plánování popravy trvá neskutečně dlouho. Slyšíme to pořád. Vězni na popravu čekají třeba desítky let. Někdy dokonce dříve zemřou ve vězení na stáří, než dojde k popravě. Policisté mu proto řekli, že mu nemohou říct datum, že to nejde. Zavázali se ale, že udělají vše, co bude v jejich silách, aby se to nedostalo do novin. On s těmito podmínkami nesouhlasil a nechtěl nic říct. Policisté proto museli změnit taktiku. Požádali ho a tím řekne, co nejvíc informací může. A tím řekne o všech obětech, na které si vzpomene. Ať uvede jejich jména, ať uvede, kde jsou těla, nebo kde se nacházejí vražedné zbraně, a vyšetřovatelé Kýsovi vysvětlili, že čím více obětí prokáže a popíše, tím vyšší bude pravděpodobnost, že dostane trest smrti. A po pár dalších kafích a bejglech a snikrskách z něj začaly padat další informace. Rozmluvil se o páru, který zabil v roce 2011. A právě během jeho povídání o této vraždě se policisté dozvěděli o tom, že si všude možně po Americe schovával kyblíky s vražednými nástroji pro pozdější použití. Šlo o kyblíky se všemi pomůckami potřebnými k vraždění. Tyto pomůcky vždycky dával do oranžových, nepromokavých kyblíků, které kupoval v Home Depot. A to celé ukryl někde, kde by to nikdo nehledal. On sám tomu říkal Kill Kids nebo Kill caches. A o tom všem si řekneme ve druhé části tohoto příběhu, která vyjde ve čtvrtek večer. Tak tu nezapomeňte čekat. Ale o vydání vám dám vidět i na Instagramu. Pokud se vám toto video líbilo, dejte mu prosím like, odebírejte můj kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Pokud se chcete dozvědět více informací o mé tvorbě, například pokud chcete s předstihem znát témata dalších krimi příběhů, můžete mě sledovat na Instagramu. Profil nese název krymy.příběhy a v popisku najdete také odkaz na můj osobní Instagram. Na závěr bych tak jako vždy chtěla poděkovat všem, kteří mi zakoupili kafíčko na stránce Byme Coffee a děkuji i mým patronům, již jména právě teď běží na obrazovce. Jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Miranda, Jackie, Anet, Jolana, Sage, Petra, Denisa, Krátká startka, Evženie, Aťka, Markéta, Kuba, Andrea, Martin, Antonie, Dagmara, Kachnička, Jitka, Kate Von Hell, Mirka a Anička. Všem vám děkuji za zhlédnutí a komentáře a uvidíme se u druhé části tohoto krimi příběhu.